Ahoj, ahoj, vítejte u dalšího videjka ze hry Dirrell Valley. Jsme stále na rafinerce, kde jsme skončili minule. Já jsem minule už poukazoval na to, že tady mám vyhlídlou zakázku. Nicméně na upozornění Honzy Kořínka jsem tady našel tu nakládku i kládku pro ty shuntingy. Kdybyste to někdo chtěl najít, tak je to tady na té lávce. Je tenhle ten ovladač. Takže tady kládka nakládka probíhá na této koleji. Nicméně já se tady shuntingem zabývat nechci a vyhlídl jsem si tuhle tu zakázku 160 tun, je na to 40 minut, doufám, že do půl hodiny bychom mohli být hotový, je to 11,5 tisíce a vagóny už jsem našel, jsou tady vzadu, je to bude rychlejší z té strany, tady tohle to jsou tyhle ty 4 by to měly být, samozřejmě musíme pak zkontrolovat podle toho nákladového listu, ale jsou to jediný takhle seřazený tady, takže to by to mělo cajku. Musíme teda najít naši lokotku. Jsem nechal někde v garáži? Jo. V garáži, takže. Teď teda mapa. Z garáže, můžete ukazovat, jo. Z garáže teda vyjedeme rovně, projedeme sem a tady vlastně projedeme tím Cčkem, zacouváme si tam k tomu a frčíme odsaď pryč. To by mělo být naprosto v pohodě. Máme 195 tisíc, takže já doufám, že i po opravě nám zbydou prachy, aby jsme konečně koupili tu DE6. Každopádně tohle to si koupit nechcete. Jdeme teda proto, zkontrolujeme si to, abych tam přijížděl ještě s lokomotivou, to už bylo hodně blbý. Takže bereme zakázku, dojedeme si tam proto a frčíme. To je to. Já nemám hazmat určitě. No jasně. Ty hade. To znamená, že tady odsaď nebudu moc nic vzít, nebo se podíváme, kolik stojí teda. Tím mi ale nezbyde určitě potom. Potom mi nezbyde na DE6. Tak to vidíte, 200 000 licence, to je ona. A kde máme hazmat? 40 tisíc stojí. Tady je u všeho zmat, takže já bych se odsaď ani nehnul. To jsem se dobře nachytal, že jsem zajel sem. No, co mi zbývá? Já nemám opravy? Co mi jako chybí? Co mi jako chybí? Tak počkat. Ne, to musím zpět, tadyhle. Peace. Tady něco 80 něčeho. Já si se nám dokud tomu mi neprodali licenci. Nazdar. No já ji prostě potřebuju, kde se odsaď nehnem jinak. Takhle jsem si říkal, to bude přeskočit hazmat jedna. Berem teda. Aha, to bolí takový peněz. No, děkuju pěkně teda. Děkuju pěkně, to jsem teda nečekal, že tady takhle zahučím. Já už jsem se radoval, že si jedeme pro licenci na DE6. A místo toho jsem tady zase vycákal prachy. Tak, ukáž. Jsou na C-čku C30, takže jsou to oni. Radši si ještě zkontrolujeme teda. Tady moje čísla 781 tam myslím i bylo. Jo, 781. Poslední je 033, jo, takže je máme. Tohle můžeme schovat. Ne, zahodit ne. Já jsem to zahodil. Opravdu. Fuj. Jsem se lek. Když jsme o to přišli, no to by byla sranda. Tady zahodil papíry. Kudy tudy? Tady. Jdeme si pro mašinu. Tak. Jo, jsme dobře. Jsme říkali to obyrem. Takže v pohodě. Tak to nahodíme to. Start. Tady si ventilátorek. Ať nám tady ochladí hezky. Tady místo klimačky. Foukej, foukej.
Pojedeme dopředu určitě. Odbrzdíme to. Jedu, to jsem nepotřeba takhle. Mi splašil prst. Ještě nemám furt vzduch nafoukanej, ale už to jede. Vyrazíme ho maličku. Hodinky kola trošku teďka zapískaly teda, protože nebylo dofoukáno, takže jsme byli lehce připrždění. Každopádně trčíme. To je dobrý. Dobrý je, že už jsme vyjeli. Tak tady byla nějaká výhybka, jo. A co to je za výhybka? Takže já tam potřebuji si ohlídat, abych projel. Akorát. A až projedeme, tak si pak zacouváme. Mělo by to být vybavený. Takže hledáme volnou kolej. V podstatě vypadá, že tady bez střepu je dobrý. Což máme krásně, průjezd. Super. Jo, výhybky dobře, takže teď nemusíme řešit výhybky. Jsou ty naše, tyhle. Jenom tím couvnem. Hurá. Pojedeme teda tadyhle tudy, takhle kolem slévárny, tady odpočíme a hurá dolů do přístavu. Jsem si to určitě přehodil, nepřehodil. Každopádně už umolujeme. Budeme couvat. Můžeme rozdělit, že jsme potřeba tady odločit. Přehozeno máme a jdem. Tady dokonce pady můžeme jít. Nevím, co bychom tady využili pady. Já doufám, že se s tím poperem, jo? Protože standardně 150 tun, jakože dobrý. Tohle myslím, má 168. Jo. Takže tady 170. Tohle už nebudeme potřebovat, že jdeme do přístavu, víme. A G5. Dobře. Takže jsme zpátky, protože přístav je takový nejlepší. Víme, kde je Gčko. Pak uvadíme zbytek. Příprava proběhla. Pomál, kolik tam je? 10. Malý mésky. Paráda. To nám vyšlo krásně. Pojíme, kde je to druhá dítě. Jeden vzduch, druhý vzduch. Bude chvíli foukat. Paráda. Máme vybavený teda. G5i. Tohle jsem chtěl. Gčko je teda až tamhle. To je ta odbočka. Jo. Takže jdem na Gčko. Tady se pak navodíváme G. G5i. První doprava to bude. OK. Tak. Jak jsme na tom? Výborně. Před. Odbrzdit. Bude chvíli trvat, než se s tím rozhoupem. Zkusím už tedy naložení vagóny. Hlavně než plouchá. A pryč odsaď. Tak. Vyrazíme. Tadyhle jsem přemýšlel chvíli si nahoru, ale tam je ta smyčka hrozná nahoru. To je dá se jet ještě. Takže no, když jde na konce, tak nahoru. A v podstatě tadyhle takhle to odpočíte a tady se nás jen za den. Pojedeme tady teda rovně kolem slévárny a tam teda nepojedeme na farmu, ale odbočíme tady dolů. Tady to nepojedeme do přístavu. Tak to znamená, že teď teda pojedeme doleva, první doleva a pak směříme doprava. První doleva, to bychom měli. Náda, je tam 6 potek. To rozhejbalé, tak je to dobrý.
nejbližší výjimce, protože tam je ta odbočka do toho Lux Factory, tak jsme přijeli, už mi teď nechcem a točíme, tady to je v podstatě rovná trasa, to je celý rovina, tady už si trošku teda nepamatuju toho přístavu, ale není to žádných 250 nebo něco, ale to prostě, to už je ona ta výjimka. Teplota, ano, samozřejmě teplota jde nahoru, protože jsme to trošku už rozhoukali. Utleze nahoru teplota. To nevdá se to, ale je to váha na tu DR2. To je nic zvyklá. Může takovýhle těžké věci maximálně jenom s tím posouvat někde po nádraží. Teda ještě teda tadyhle ze slevárnou musíme správně odbočit, tam jsme zvyklí jezdit na tu farmu. Ale jak jsme slíbili minule, učíme do přístavu. Tankováno máme taky tentokrát, super. Jediné, co nás může rozhodit, bude na konci v přístavu, že nebude zase místo na odstavení vagónu nebo něco takového. Jinak cesta by měla být v pohodě. Rozjetí jsme slušně a ta teplota furt lezá, to mě trošku trápí, já jsem doufal, že snížíme tu rychlost. Se nám to uklidní. To musí být takhle. Trošku to na volno běh, ale to hrozně rychle klesá. Zatímco teplota samozřejmě moc neklesá. Takže takhle lehce ho jenom trošku přikrmíme a pak doufám, že se teplota stáhne dolů, takže nám nezmizí rychlost. Pač tady jste viděli, že se může jet až 70-80. Já se nevyužijem, no, protože ty bychom jeli okamžitě do červeného. To je krásná rovinka před náma. Teď bychom mohli trošku přidat teďko. Když nám teplota rychle klesla. No, aspoň když se to rozjede, tak my budeme moc frčet. Tady je klínko. To ani neumí tohle. My jsme asi vyskákali z kolejí. Přiložili, ale ona stejně moc extra nezrychluje, protože ještě podle mě byla v tom módu toho zpomalování. Není to sranda, no. Ale teda my si potvrzovali skladník, že tyhle ty hazmat licence které jsou docela slušně placený. Jinak bych teda to bouchlo s vodkem. Ale nás to teda stálo 40 litrů. To znamená, ano, máme 45 tisíc na naší vysměnou lokomotivu, takže nás asi nemine, že si budeme muset příště střihnout nějaký šantinky, aby jsme trošku nahrali zpátky. Tak kde jsme? Jsme nic. Je už 90. Ona v podstatě nemá moc tendenci zrychlovat, protože drží stejně. Ale teplota se mohli zase lezená, že jo? Necháme takhle mezi těma 40-50 v práci, myslím, s touhle lokomotivou, ale není moc stavěná na nějaký rychlý ježdění. Takže to tam dovezeme radši v klidu, než pak komplikace. Takže třetinu máme za sebou. Nějakých
10 minut jsme na cestě, to znamená, že ještě to říká, že bych za půl hodiny to mělo být hotový, takže to tak odpovídalo. Akorát teda vím, že největší zdržení bude jistě následovat až na konci. Stáhnu rychlost, teplota stejně nedělou, tak já nevím, kam už to mám. No prostě ona si poradí s těžším nákladem, což u ní je teda 170 tun, už je těžší. Ona tak do těch 150 tato. Tak se to okamžitě projeví, víte, že okamžitě rychlost jde dolů. Zatímco teplota se nějak extra nejde. Poradí si s tím, ale prostě bojuje s teplotou. Zlato, jedu do přístavu. Cože? Ryby? Dovezu. A tady si vyškrábíme tenhle malý kopeček. Tady už jsme asi na rovině, takže pohoda. Dáme čistý průstřel a letíme dál. A držíme se pak teda doleva. Nesmíme na to zapomenout. Jenom zrůstá ta tady čím dál tím víc. Já už jsem to hlásil na ústřední. Protože jsem postavil nějakou rychlou četu. To je trošku vyplevé. Ale vypadá to, že nemají čas. Tak ukaž. Teda ve stavárně. Čtej průstřel máme. Paráda. Jak se to hned rozjelo na novice. Tady taky jsou hezký, no, hezký náklady, ale těžký. Jo, tenhle to prostě to neuveze tady, nevojte. Jsou za to slušný traky, ale je to prostě silnější do podku. To vypadá 40 a teplota nám brutálně letí do žlutýho, tak já to takhle vyhodím. Ta extrémně kinetická energie by nás měla chvíli ještě táhnout do předu na té rovině tady. Funguje to, teplota nám klesá. No tady totiž stejně bude ta výhybka, tak tam stejně bude chtít, aby jsme zpomalili určitě. To ono, tady. Doleva a pak znovu doleva. Jo, tady jsme. Klub, jo, kilínko tady je a stoupání, jo, tak to mě po. Musím nechtět. To docela tady dolů, tam je klesání. Bylo možná pozdě, ale to zrychlení. Uvidíme. Uvidíme, jestli se rozejde, nebo jestli nás stáhne dolů. Klesáme, protože k nás tahle ten kopec. Musíme to podpořit. Tak, tady se je přípojka od farmy, takže tady je, tady se nás tady týká. Je ta vrátečka a na další znovu rovnou. V podstatě dvakrát pojedeme. Pojedeme tady tudy. Ten zbytečně asi to tahnu tady až dolů. Jdeme to tady tudy, uvidíme, jaká tam bude cesta. Dlouho jsem tam nejel, takže to je trošku překvapko, popírám.
doufám jenom, že to nebude nemilý překvapení. Tun do kopce se je vidí trošku jako problém už. Ale myslím si, že se nebude opakovat ten případ, že bychom museli zastavit, protože to bylo o motivu. To jsem tenkrát přetaktoval. Vůbec jsem nevěděl ze začátku, že jsou tady nějaký váhy. Takhle věděl jsem, že jsou váhy, ale myslel jsem, že jsou jako orientační, ale ne, že určitý lokomotivy prostě neodstáhnou. Tak to jsme tenkrát jeli snad 350 kg, nebo kolik to bylo, že jo. Snažil jsem se vyjet si na poštvrtý ten kopec nahoru, a pak jsem to vzdal a došel jsem si pro lokomotivu. A to jsme ještě tenkrát neměli tu licenci na to propojení těch dvou lokomotiv, takže jsem opravdu natvrdo vepředu lokomotivy nastavil nějakou rychlost a nikdo jsem podal vlaku dozadu, tam jsem druhý lokomotivy nastavil taky rychlost. Bylo to trošku hra kedy teda, ale vyjeli jsme to. Ono taky není dobrý. Teplo tam už se nám šponuje, ale už víte rychlovat nechci, protože to bychom fakt letěli do oranžový. Zatím mi teda nikdo nebyl schopný říct, jestli v oranžovém taky už je prostě placení víc. Ta opravu, nebo jestli je to zatím jenom varování. Každopádně do červeného se snažím nelíst vůbec. Že tam to vím, že už se jako platí a netka. Totiž začneš rád i víc voleje a pak máte opravy motoru a vše. No, už jsme tam, no jež buďte. Tak tady si to teda přehodíme. Jestli si to dobře pamatuju. A na nejbližší znovu doleva. Co rychlost? Musíme tady srovnat, nebo jestli tady zastavíme, necháme to snadnout. Tady je totiž další stoupání, no ne tak rozhodně. Já totiž nevím, co nás čeká tam dál, já si to nepamatuju. Tady nejezdíme úplně často, takže vůbec nevím, co tady kolem těch hor. Těžko říct to. Je tam, jo, to už je ta další výpka. Už je ta další výpka, kde zase pojedeme doleva. Teplota nám furt nepadá, jo. To je nepříjemné. Tady už funguje ten čudlík? Jo. Tátele, co nám chtěl říct, že musím udělat takový super video. Připravovaný změny Vyrail Valley v roce 2023, že letos ještě. A má tady přijít normálně tma. Se bude jezdit ve dne v noci, mlha, déšť, což ještě teda zběrače tady nepřibydli, ale bude se jezdit za zhoršení dítelnost. Bude zase velká sranda. Byli jsme doleva, že jo? Doleva a rovinka. Musíme zpomalit, protože musíme pak do červení. Doufejme, že na té rovině nám to trošku promine. Potřeba lehce kopeček dolů, aby se nám okamžitě ochladilo. Já bych mohl snadnout rychlost úplně. Jo, už to klesá dobrý. To klesá rychlost. Dobře taky. Nená se nic dělat. Potřebujeme se dostat aspoň až žlutýho pryč. Tak, tenhle tady máme 80. Bude se zrychlo. Bych šel potlačit, tak možná. Tak máme za sebou 20 minut. No, pocit, že máme takovou lehce stránku. To, co nám tu chybí do přístavu, nevypadá úplně jako třetina jenom. Když takhle přidám lehce o jedno, já se chci snažit jako udržet tu rychlost jako nějak aspoň, aby jsme to zvládli rozjet. Teď si může jet kilo. Ještě o jedno, než přijám, co? Jo, je to když rozdíl, když přidáváte rychlost a jedete po rovině, to nepotřebuje takový výkon. A ta teplota tam nerezde tolik. Zatímco my jsme předtím to rvali do toho kopce, že jo, takže nás to vtáhlo ta váha dolů. Tam samozřejmě ta teplota letěla nahoru úplně brutálně.
acho engraçado. Não estou, pá. Mas não tivesse tarde, né? Eu vou ser o senhor, né? Acabam de conhecer. Talvez não sei para como ver o outro, que não tem nem poeira, meto aqui, ou não tem a vida. A gente tem a direção da GME. Esse porro, eu não sei nem como é que esse tipo de cima, de Skadík, ten by mi na to řekl, měl jsi to víc rozjet, než to zašlo to stoupání. Vždycky bratí. Ty palby. Mí oblíbení medvědi na svazích ještě nejsou stále, že mě pokud se ještě nevyslyšel. Mák tady člověče, nevím, jestli to nebyl. Já jsem se ho nevšiml, nebo velčí mák tady nový. Jak to na tom, dobrý. Teplota dobrý, tak jak to je. Pambu na to, že jdeme v polovině tady jako. To je super cesta. Mě baví. I takhle těžší náklad, že zvládneme odvíst.
žádný expres hlubání se nekoná. To tam docela takhle drží nebude. Mně dobrý. Takže to je sice jako plazivka plazivá, 30 takhle hec. Ale padlo to, že jede. Tenhle už máme mít, pokud informace, tohle to bude ta druhá cesta. A ten věr, co vidíte, tam je to křížení předtím. Ale tam je to, jo. Váhou a s tímhletím lesáním já jsem úplně v pohodě. Ještě budem brzdit. Ještě budeme brzdit, takže jsem říkal, že odsaď, že bude lesání a ono je tady odvíjí. Bych si to tak chtěl zapamatovat, abych příště zase neměl strach, když začneme klesat. To je paráda, tohle to se mi líbí. Vidíte ten poměr krásný, teplota dolů, rychlost nahoru. To mám rád, to výhybky. Vůbec nic, až tamhle dole, doleva. Teď budeme hodně brzdit si vlastně po cestě. No, už větší mi pade. Takže já to pomaličku začnu přibržďovat, aby se to sklidnilo. Takže tady to bude, tady je jedna zatáčka, tahle teda. A už by to mělo za chvíli dobrý. Tady píšou 70, no. Takže pak teplotu jsme dostali úplně na startovací. To je dobrý. To je 6-5. Musíme se vždycky vejít prostě do té rychlosti tady, jo, aby jsme nevyletěli. Když jsme do, tak jsme v pohodě. No dokonce ještě 65 by šlo, bejvalo tak někdo. Ale když udržíme tohle, tak teď cvičíme v podstatě za darmo. No, půl nádrže to zblajzlo. Tady pade, jo, dobře. Tadyhle zatáčka chce pade. Chvíle chce přibrzdíme. No, vem si furt prostě jde rychlost. Slyšíte to? Že ozývají kola. Ale dobrý. Tak jedna ostřejší. 50. 50 a bude klesat ta rychlost. Dobře. Já jeden stupínek brzdy tam dám. Tady byla nějaká další cedula. 40. Kvůli tamhle tý zatáčce určitě, no. Vyši, ale brzděte to. A 45 už je dobrý. To je pohoda. Jo, kolečka trošku rozvaly, ale to je snesitelný, to mám zkoušený. No a teď už v klidu jenom dojet až k výhybce. 80. Stále klesání, takže nemusíme ani likvidovat pohonné hmoty. Sedmdesátka povolená. Jo, kdo by to pak brzdil? To bylo to úplně skvělé. Mohl udělat, jak je to s tím nádražím. Kde jsme?
Takže my jdeme tamhleto, další odbočka, pak jsou ty slepý koleje. A my pak odbočíme a na Gčko. To půjde mezi těma barákama. Jo, přehozený jsme dobře, ale musíme začít brzdit, tam to bude nižší rychlost. 40 doši. To musel vzít i velkou brzdou, protože mi normálně cvakalo. Normálně mi cvakalo, že v té zatáčce doletíme. Teď bude chvíli trvat, než se rozjedeme, protože brzdy, že jo. Ale žijem, jsme celý. Budete si představit tohle to vyklopit? Náš první nebezpečný náklad, a nebychom ho vyklopili, to už by nám vlastně nic nedalo. Vždění všechno máme. Je u nás tahle prostě ta tuchovka, no. Ale přístav už je před námi. Jsem říkal 30 minut, že bych to chtěl svouknout, což teď je 30 minut, co jsme. Teď jsme už měli být rádi. Tady 6 pětek, jo, tak teď asi nedáme 6 pětek, ale takhle. Fuj. Teď teda jsem měl nervy, protože já měl úplně malou brzdu na doraz a říkám, jak šánu do té velké, tak to určitě přebrzdím. A já tu citovku nemám, že bylo to hrozně dlouho trvá, než to začne reagovat. Už jsem nás fakt viděl, jak jsme se tam vyskládali do toho okolo tunelu. Jsem měl ty slušný nervičky. To je dobrý, tak mě ne. Jak se tam bylo za rychlost? 4 pětky? Já slyším ty kola totiž. Já bych to nerád se přímým přenosu tady nahazoval a navíc nevím, jestli by to neblaflo. Zase letíme moc rychle. Tady je 40 a bude výhybka, jo. Takže si připravíme. Ono to bude asi dobře přehozený, jo, ale jo, to už je tady přímo do přístavu. Takže si myslím, že ta pojede normálně doleva správně. A furt tam to kola píská. Kolik tam je? 30? Joši. A co takovouhle? Jo, 30 je na druhou stranu, tady je 40. Ára. Jdeme hlídat. Jdeme dobře, protože tady ta druhá je na toho, ve vrátě. A natočnu, takže jdeme takhle správně. Máme stojí krasavice zaparkovaný. Nemůžu si vás ještě koupit. Musel jsem utratit těžce vydělané peníze za licenci. A to ještě pozor, to je hazmat 1, 2 a nevím jestli i 3 dokonce. Každopádně my jedničku máme, jo, takže musíme pokoukat, co bereme za zakázku. Tohle nás nezajímá. To je do vojenské oblasti. Tady jsou ty slepý koleje 1, 2, to jsou tyhle, takže to je v pohodě. A za ně máme teď teda odbočujeme. Odbočujeme tamhle a jdeme až úplně do toho. Jo, a jedeme až tam dolů. Takže hlídat. Tady odpočíme. Vyměláme. Jedna odpočka. Jo, odpočil jsem dobře? Jo, odpočil. A měla by to být tato, takže nás to táhne dobře. To je v pohodě. Která první doprava, jsme říkali, jo. Rychlost stažená, já se bojím, co nás nečeká. Vůbec nic nás nečeká, to je super. Ale G, tady je, ale. Hup. Tak to jsme dobře králi, úplně v pohodě.
jsem ani nečekal, že to bude takhle krásně prázdný. Paráda. Tak, vidíme. Paráda. Tip. A nazdar. Ha! Na pána. To je ten domeček, to měl až tady vepředu, že jo? To je on? Dávej. Dávej, to jsme stihli. Dám tu kartu. Rup. Díky. 37 minut. Ze 40, já jsem teda říkal, že to dáme za 30. Dělal trošku machra. Ale zvládli jsme to i s bonusem. Teď s těma pězma. Jsem asi udělal chybu, ne? Takhle, tak. Máme 172. No, takže tady v přístavu, jak vidíte, to je mnoho možností. Takže tady možná příště vezmeme nějaký shunting. A vyděláme nějaký prachy. To není moc teda. Je na to teda 10 minut, ale 3000 jenom. Ale tady, jaký velký shunting. Ty brďo. Jenže já shunting. No. To se máte na co těšit teda. Takže příště zkusíme nějaký shunting v přístavu. Aby jsme viděli nějaký prašule. A vy se teda máte na co zase těšit. Mějte se báčně. Díky za sklídnutí. A příště u videjka nebo s náma na streamu se budu těšit zase na viděnou.